Ukážeme si, jak se dá zaznamenat na stránce prodáno to, že jsme znovu vystavili aukci. Takže kliknutí na vystaveno nás přenese na Aukro a zde v těchto místech můžeme znovu vystavit aukci, pokud jsme přihlášeni. Když zavřeme stránku, tak se objeví na původní stránce prodáno, záložka vystaveno, a pokud dáme obnovit, tak se ve stejném místě ukáže i čas a datum, kdy došlo k novému vystavení nebo obnovení aukce.